Tak, ahoj, dobrý den. Takže, přátelé, dneska zase malá ukázka. Jasan urodil se. Teď už je odfrezovaný ze stran, vyčištěný, protože bylo poměrně hodně kamení. A samozřejmě nějaký to železí taky, tak už chodí. A tadyhle ta radůzka tam zarostla. No, tak potom, když se chytne nožema, tak je to v čudu. Tak, takže je to pryč. No, tohle už je vyčištěný a teďka už by měla následovat likvidace prostě jádra. Tak, musím to pustit. Pařas velký zase jako fréza. Thank you.
přátelé. Kdybyste měli pocit, že to šlo výborně, tak je to proto, že jsem předtím dal nový nože. To je jedna věc. A další věc, že tady není tohle kamení, jako když se to obfrézovalo a to bylo hodně. Jsem tam nějaký se objeví, tak se to musí vymlátit, ale jinak. Jinak celkem. Nejsou statečné. Tak no, tak tohle byl jeden. Já jsem zase. Mějte se hezky, jak se vám daří. A někdy zase u nějakého videa. Ahoj.